Radnice Prahy 8 zahájila sběr podnětů, které by mohly zlepšit tamní dopravu. Na základě prvního participativního setkání bude vypracována dopravní urbanistická studie. Jde o to, že my jsme vlastně v části Libně, která je dlouhodobě velmi zanedbaná ze strany hlavního města, a to se týká především jakoby technického stavu vozovek, technického stavu chodníků. Jedná se o oblast, kdy na jihu máme hranici železniční tráť. Kdybychom se dívali z východu a ze severu, tak je to ulice Zenklova a na západě je to potom park pod Korábem, respektive ulice Primátorská a Konšelská, které okolo něj se nachází. Nedostatek parkovacích míst, který vede k nelegálnímu parkování například v křižovatkách, nebo nedostatek přechodů, což snižuje bezpečnost pěších. I to byla témata, která přišel řešit Miroslav Němčík, který v ulici Primátorská bydlí přes 13 let. Největší problém je zde průjezdnost ulici Primátorská, protože mnoho lidí si zkracuje cestu místo, aby jelo ulici Osmíkových, jede Primátorskou, protože to kratší. A bohužel tam obtěžují místní obyvatele a je to takové nepříjemné pro nás. Potom tam je další problém, že půlka ulice je udělaná z kostek a druhá půlka z asfaltu. A když vozidlo přejíždí z těch kostek na asfalt, vznikne hluk. To znamená, že najednou ten hluk zmizí. A je to velice obtěžující těch lidí, co tam bydlí. Další věc, klasika, parkování. Ty nejzásadnější věci, které vnímáme jako my, jako městská část, tak jsou samozřejmě vysoká dopravní zatíženost této oblasti. Je to dáno tím, že tady v podstatě chybí stále dokončený městský okruh. Například ulici Zenklova denně projede přibližně 30 000 aut právě proto, že není dokončena libeňská spojka a tak kolony jsou tu na denním rozvrhu. Studie by měla být hotová z kraje příštího roku, roku 2024, a ta doporučení, které tam budou, tak to záleží na tom, zdali to budou stavební úpravy či nějaké rychlejší intervence, takže my bychom rádi začali je okamžitě řešit s hlavním městem, protože přeci jen ty komunikace má ve správě hlavní město Praha a městská část dává doporučení a žádá o to, aby byly jaksi zrealizovány. Pro televizi Praha Monika Rusová.